Peggy 16. Dámy a pánové, tady pan Hňahňa a já vás vítám u dalšího dílu ze hry Assassin's Creed 3. Doufám, že jste se na mě těšili, jestli ne, tak jste teda docela zmetci. A nám tady už to tady nabízí. Aha, my si musíme vzít ten úkol, okej. Okay. Já jsem si chtěl sice obarvit oblečení, ale to nevadí. To se udělá potom. Ježiš, tak nezrychluj. Si chceme jenom pokecat. Uvně pésku. Ježiš, on má toho. Toho debilního. Ježiš, jak on se tam se jmenovalo. Ježišmarja, já jsem tupej Punťa. Punťa, no. Zmetka jednoho flekatýho, šklýho a mám krásně hnědáčka tady. To je úplně nádherný kůň, krásný. Mám lepší než nějaký Punťa. Se na to podívejte, dítě to je vychrtlý, tohle je prostě majestátní zvíře. Locate the source of his operation, and we can have him arrested. He cannot harm the commander if he is in prison. Do you know where he is? Not exactly, but I have an idea where we can begin the search. A se omlouvám, že... Nebo jestli to je... budu... Nazývat budu asi hodně. O, ilumináti. Jestli budu tak nějak, nevím, u toho posmrkát nebo u toho huhňat divně, ale počasí venku na mě prostě má vliv docela velký. Pardon, ale nedokážu to nějak se s tím srovnat, takže mám docela slušný rýmy. Už tak od doby, co začal podzim. Začal vůbec už podzim. No prostě od té doby, co je takhle skurvená zima. What are you up to? This isn't money. It's colored paper. You've cheated me for the last time. God! Proč se snaží platit tadyhle obarveným papírem, to je idiot. Jsem myslel, že mu na to nepřijde. To... Nenávidím ty sledovací... Prosím tě, dítě, přede mnou. Nenávidím ty sledovací úkoly, protože mě to vůbec nejde. Ty vole, jak mě můžeš vidět do hajzlu? A jak vůbec může vědět, že ho sleduju? Ježišmarja, tak si tady jenom takhle poskakuju, no. Tak jsem postiženej, no. Stává. Nejsou na světě jenom normální lidi, já mu chuť ho zabít. Hrozné. Žiž, dělej. Chápeš, že za tebou nikdo nejde? O, plbečku. Já nechápu, proč tam čumí takovou dobu. Čeká? Ne, to jsem nechtěl. Tady není orlý pohled ještě. Ečka, a ono to vlastně není. Jo, večka. No, ono ho to ještě neoznačuje, tak to nic. Co dělaj? Ježíši Maria! No. Co to? On se tam pere. Najednou uvidí... Mě zahlídne koutkem oka. Hele, ty vole, proč jdeš sem, ty kriple?
Hlavně, že ta ženská, co tam za ním jde, tak ty si vůbec nevšimne. To je fakt... Taky se Connor oblíká takhle nápadně. Já jako chápu, že se musí... Ty vole, ale už jdi do prdele. Já chápu, že se musí nějak vyznačovat, ale by mohli mít nějaký trošku tajnější rozpoznávání, že? Tohle je úplně hrozně nápad. Proč je takhle postiženě? Já bych ho poranil tam ten. Zatím mám to... Ježiš, můžeš jít dál? Ježiš, to je idiot. Pane bože. No, zatím nám to... Nebo... Teda mě, vám ne. Dobře. Zatím nám teda, ať u toho zůstanu, zatím vám to jde dobře. Doufám, že se nic neposere. A jestli tak se... Naser... Oh. Provedete úspěšné statické odposlouchávání. V pohodě. Ty vole, vyliš mi... Prdel, vole. Můžete jít do... O! No, zvládle... Ty vole, a... A můžete jít do hajzlu už. Bože, se tady snažím mluvit. Ještě ty se do toho ser. Splnili jsme volitelný úkol, což se ty vole už mě mrdáte. Což se mi velmi líbí. A se omlouvám, že u toho takhle nadávám, ale já mám dneska úplně strašně takovou energickou náladu a potřebuji to ze sebe vybít. Pojď se otočit. Zkus si. Zajímavý, co ty psi. Fakt nenápadný, ty vole. No, konečně. Stejně za tebou půjdu, idiote. Já nevím. Ale tam jsou zase ty kokoti. Vezmu tudy. Prdele už s tou rýmou. Krásná. Co dělá? Co dělá? Proč to udělal? Nejradši teď přišel a dupnul mu na ty prsty. Ty vole, kam až máš namířeno? Kokote. Už mě sereš pěkně. Co děláš? Teď jsem se málem pokakal. Ty idioté! Jo, mobilní, no, ještě lepší, ty vole. Ty vole, tak běž rychlejc. No povídejte si! Vole, musí být strašně blízko k ním. No, vytržnosti vyvolávat nebudu. Who ended all this talk of revolution? They'll set us up like kings. Takhle si mě určitě nevšiml. Ty vole, teď jsem v té zóně, tak co sko... A dost.
Ty idioté, vole! No ale tak dělej. Dožeň to. No. Ty kreténe. No, buff. Proč si nepo... Ale dost už. Ty vole, dítě! To je čurák, ty vole. To bude od začátku, no, jasně, že jo. Ježiši. Děcka skurvený, jděte pryč. Nenávidím malý děti. Ještě do mě bouchejte, vy smradi. Nenávidím malý děti. Kde jsou ty svině, já je zastřelím. A nevím, kudy to vzít, to vezmu horem prostě. Mám v píči. Ty vole, vyliš mi prdel. Vyliš mi ji na dvakrát. Co už jsi za mě dělal, to prdel? Ježiši Kriste. Ty vole, co je? A dost, chcípni zmrde, vole. Měl na tebe náladu, vole. Já se z toho poseru. Úkoly posraný, ty vole. Zasraný odposlouchávání, kurva. Musíme vyvolat výtržnosti. No jiným dejte do držky, hajzlům. No, ty za to můžou, jen do nich. Tak pojďte... Krásné. No já vám nepomůžu, si s tím poradíte už tady sami. Ty vole, děcka, jděte do hajzlu. Dost. Ty černej, ty umřeš. Vždyť ode mě smradí? Já fakt začnu střílet. Vy hajzlové. Fakt prdel, ty vole. Co taky vysměl, už ti ustřelím hlavu. Co tady hádáte, co to tady za nepokoje? To uklidníme zase. No jo, teď se otočte, to je totiž hrozně vhodná chvilka. Já se z toho poseru. Já se nemám kde schovat. No, ještě před koncem. Ty vole, jděte do hajzlu. Teď už si stejně nepovídali. Ježišmarja. Myslím, že je můžu zabít. To je ten čura. Ain't supposed to be none of your kind left. Prosím. Prosím. I'd best be rectifying that then. Get him! Jo! Pomsta. Teď zabiju tohle. There's another one! Grab him! To nezrážíte a... Cože? To mám jak udělat?
Jestli se mi někdo postaví do cesty, tak ho zastřelím. Musíš ho zbrnáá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 á
dělat? Můžete jít ode mě? Vy čuráci do hajzlu! Pičo už! To není možný. Už jděte do prdele. Říkám, jděte do prdele. Ježíš lidi! Chamtivci posraný, ty vole. Kam se to zas běhnu? Kde je? A já vůbec nevím kam... Tamhle asi někde. Ty vole. Vy jste taky kazišůkové, bych se z toho posral. Zhebný zmrde. Vám, že jsi měl rodinu. Ježíš, nech... Ty vole, ale vy uhněte. Ty taky běž do prdele. Ty vole lidi, no tak. Uhněte, vole. Kudy to tu? Já dupe... Ty vole chamtivci. Koho? Jste v životě neviděli peníze, ty vole. Že on může vrážet do lidí. Ty vole hovada. No, ještě tyhle z ty kukoti do toho. No a tak přesně tohle jste úplně na píču, že jo, mi zdrhne. No. Co poseru. No tak běž. On tě v píči. Ježíš, ty kokote vole. Ty to měl tak 10 cm. Dost už. Ty vole běž. Prosím. Tak a dost, ty vole. Já seru na hiky. Seru na hiky ho tu povraždit tyhle kretény. A zmrde, vole. Potkej se sestro, ty toho čuráku. Ty vole běž! Můžu znásilnit to pravý tlačítko. Živý kokoti, ty vole chamtivci. Ale vůbec si jich nevšímej. Už uhněte. Uhni. Ty vole, ona se tam... Hajzle. Jsem ti blíž než jdi předtím. A jak mám projít přes tohle? Mám tady. Ale jdi do prdele. Já se k němu přiblížím, vím kde. Já vím kde je. No. Akorát nevím jak se. Na ní. No tak to je v prdeli zase. Bože. No neříkejte ty vole. Pro změnu jsem zase ztratil cíl. Ježišmarja. Ty kurvo! Tak mě zabijte, vy zmrdi. Umři, kurvo! Ty vole už! A tenhle díl snad ani nezveřejním, jak je to... Ty vole, ta... Skurvený děcko. Já chci zastřelit. Já chci zabít to dítě. Puste mě na něj. Ty smrade. Vole! Už dost. Pojď se tam... Proč běžím vůbec tudy? Běžím bez skurveně.
Ježíš báby. Ty vole, ale tak... Proč jsi schovával za tím rohem? Co to mělo být? Do prdele. Ale ono mi to vychází. Money, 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 money. No, vedle hovada. Mám, že jste zastřelili nějaký děcko. Já jsem měl jít. Ty vole, ale lidi. Ty jdi do prdele. My jsme ti ženský neměl tak nechutný hlas, ale to je úplně hnusný. Kajnze. No, jen se rozejděte, hovada. Šimaria. Ty... Vole, dementi. No. Vy jste se nějak nepohlídali, vy inženýři. Ale běž rychle, uni slepice. Jelejch, jiďo, vole. No, konečně. Full meddling in affairs you know nothing about. Washington's the only thing keeping the Continental Army together. You kill him, you end all hope for freedom. Wrong, boyo. With him gone, they'll have no choice but to promote Lee and then... Ten má tak... Ty držu. Ten má tak strašně nechutnej přízvuk. To je fakt nejnechutnější přízvuk, jaký jsem kdy slyšel. Fakt hnusný. Dáš si ze mě prdel, ty hajzle? Budeme do vězení, super. Tam znásilní nějaký č... Jo, a co jsem prosím vás neudělal? Jo, to je to mobil. Jsi to taky... posral, ty vole. You miss me, sweetheart. What? Nothing to say. If you are here, then Washington is safe. True, true. Thing is, I believe I've just been pardoned. To je zmrt. Thank you kindly for the rescue, gents. Umzi, prosím. There can be no further mistakes, Thomas. Am I understood? What about the assassin? Yeah, he's here. They put him in a cell right next to mine. Guess we didn't get them all, eh? Deal with this, Charles. At once, sir. Ten by si měl taky někdy umýt vlasy, tenhle by se měl naučit mluvit a tenhle by neměl čumět. Vy vlastně nevíte, na koho jsem ukazoval, no ale já myslím, že je to jasný, když se na ně podíváte. Adams's little lapdog. I think I have an idea. Yes. Two birds with one stone. Do tell. All in good time. It's not like the assassin's going anywhere. For now, we should see about getting you better accommodations here. What are you on about? I thought I was getting out. I'm afraid you won't be leaving for a while, thanks to Benjamin Talmadge. He's been running his mouth, saying all sorts of things. You're being investigated for plotting to assassinate George Washington. What a bunch of bollocks! I thought you was gonna handle that! We'll discuss this... elsewhere. Ha, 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 ha. Kriple. Vám, že nastavíš prdel nějakýmu skurvenímu Černochovi a ten ti pořádně... Pardon. No. Tohle byl dost agresivní díl, asi na něj dám. Táhni s tím do prdele. Asi na něj dám věkovou hranici, protože to nebylo moc hezký. A já doufám, že se vám líbil. Mně ne. A uvidíme se u dalšího dílu. Takže zatím pá pá.